Čau, já dneska pro vás tady mám vlog. Je to po sakra dlouhý době. Asi po 2 měsících. A mám proto dost výmluv, proč jsem nenatáčel, a to vám řeknu během vlogu. Já si myslím, že můžeme jít do školy. Dáme nějaký originální intro, ne? Koukněte se na tu střechu. Ach jo. Ok, teď mám, a já se vám ozvu až asi vystoupím. Uvidíme. Uvidíme. Zatím. OK, takže teď jsem přišel ze školy a dostávali jsme jenom takový jakože mikino, absolvent, počkat, absolvent. A sakra, já už tady musím mít lampičku, protože je už zimní období a je strašně rychle tma, takže já nestihnu nic. Sakra, mám pořád na sobě stín, já nevím, jak se má natočit. No dobrý. Jo, a teďka jedeme s bráchou vlastně do města, protože tam mají být nějací čerti, nebo jo, čerti, ne? Ti z Holabrun, takový ti, co prostě tam bijou lidi a berou jim věci. No, tady se to bohužel nedělá, když by mělo. Já bych tě tam hodil, dáme, víš o tom. Jo, určitě. Tak jo, jdeme tam a se vám ozvu cestou. Zatím. Teď už jsme na zase auto. Byli jsme tam i minulý rok a ten čert si mě chtěl normálně nechat. Tady máte fotku z Instagramu, jinak nezapomeňte mě tam sledovat. A se tam někde. Takže teď už jsme ve Znojmě, vystoupili jsme z busu, ano. Měl jsem takovou nemilosrdnou historku, ale to je jedno. Hej, teď mě vůbec nevidíte. Kámo, ty, já bych ty lampy zrušil, a jo no. Jo, teď jdeme do Kaufu. A je tam jdou lidi, mě to nelíbí asi. No jasně. Hej, počkej, tam je lampa, jdeme s ní. Jdeme do Kaufu a pak na ty hej, počkej. Pak na ty čerty teda, to vám natočím nějaký záběry. To je celkem dobrý, ne? Speciálně. Hej, zase ta lampa, kámo. To je světlo boží. To je super, no fakt. Jsme před Kaufem, tady už je světlo, už nás konečně vidíte. Super, ale tady je to zase moc přesvícený. Tak jo, až budeme v Kaufu, tak se nás zvem, asi, no. Už jsme skoro v Kaufu. Vlastně, jo. Ha, tak to jsem fakt nečekal. Já se stydím takhle jako natáčet normálně, tak natáčím tak. Novej styl vlogu. Kdo by byl rančatovej džus? Foj. Tady nikdo není, nice try. Kámo. Aspoň mám záběr v Kauflandu, nice. No, takže nakoupili jsme to, co jsme všechno chtěli. I nechtěli. Bohužel. A teď asi jdeme na to náměstí, kde by měli být čerti. Za hodinu. Aha, vlastně jo. Tak někam jdem prostě. OK, už to začalo. Žuchli jsme do ruky. A my teďka jdeme zkrátku, protože tam je strašně moc lidí. A možná to bude lepší. Budeme tam možná první. Co si vymazat? Jak jsem tě natáčil v tom obchodě. Kde to je? Kam, já nevím kde. Doleva. Jo, tam, kam. Kamu, ne. Nice. Hej, ale to je fakt fikaný, my tam budeme první a všechno uvidíme. A je to všechno natočené, to budou záběry jako prase, nice. A už jdou a my jsme tady první, sami skoro. Easy. A tam jsou někde. Hej, jestli tady nepůjdou. A už jdou. Kámo, oni tam utíká. Aha, to nejsou čerti, sorry jako. A už utíká. Hej, tam jsou policajti normálně. Ne. Najednou to za... Ono to za... Pěkně. Pojď, kámo, pojď. To byl nejlepší záběr záběry na světě. Easy. Sakra, jestli mi vezme mobil, tak já mu... No spíš, já bych tě ho nezhodil na zem. No a co? Kámo, hele, co mě to dělá? ukáž. Super, ale takhle to je fakt ve skutečnosti. Nice try. Co to je? To je čert. Není. Aha. Kámo, ty světlice, jak tam mají. To je luxus.
To jsou koni. Se divím, že se ti koni jich nebojí. Kámo, já bych byl podělanej. Jestli se na mě rozběhne, tak... Ne. Kámo, proč to dělá takový čáry? Čárečka. Až budou tady, tak nebudou. Je tak, tak rychle, ne? Just policaj, policaj. A už jdou, nice. Ne? Nice, koni. To jsem vždycky chtěl. Keca. Oh shit. Kámo, si jich zabojím nedělal. Já se jich bojím těch koňů. Oh shit, tady ale kámo, kámo, oni vypadají strašidelně. Oh shit. Kámo, kámo, on jde po mně. On jde po mně, on jde po mně. Oh shit. Dozadu. Semagor. Semagor. Pojď, ne? Pojď! Kámo! To je lama! On se po mně rozběhl. Oni tady šli nějaký... Vota. To je ten, co se po mně rozběhl. Ten, ne, on je červený. Kámo, je normální. On je vepředu. Se bojím, oni jsou fakt pravý. Oni jsou pravý. Nemá na jich sáhnout? Ne. Kámo, ale já se obojím, on má koště, on mě s tím přetáhne. Hej, ta světliče. Oh shit. Tady je, jdeme do něj, jde ho zbít, anebo ne, ten je těžkej. Sakra, no tak to jdu pryč. Tak to jdu pryč. Oh, fuck. Kámo! A to je přímo na tebe. Já vím. Kouši. Tak to za mě nemá ráda. A viděli jste, že mě čerti vážně rádi nemají. Mm-hmm. Aspoň jeden teda a ta lama, ne koza. Ale já nevím, jestli jsem to natáčel, kámo. Mm. Myslím, že jo. No takže tohle máte zdokumentovaný, je hodně velká tma. Počkej, zkusíme něco.
Tak jo, skončili to, skončili jsme to, teď jedeme asi domů. Asi? Za jak dlouho vlastně jede? Nevím. Kámo, ale fakt mega moc to si tím. Já teďka nevidím. Vytřičte. Jo, tak jdem pomalu. Tak jo, doufám, že se vám to tohle video líbilo. Nezapomeňte dát like, odběr. A líkec. Když tak video sdílet. Ne, jo, určitě jo. Ne, je nápad. Když tak sdílet. Vydělejte to. Jo, ale kámo, mohli bysme udělat. Jestli tady bude, kolik lajků? Nevím, 100. Ne, kámo, tak aspoň 40. Hele, počkej, mám 564 vlastně. Takže musí být 56,4. Takže 56 lajků, jo. Kámo, jestli tady bude 56 lajků, tak uděláme další special video. Tak jo, mějte se krásně a zatím. Čau.